Buenos días amigos, tady vás Jenda, dneska tu máme náš první let's play z naší Minecraft série, multiplayer série, je tady se mnou Kevin45. Čau. A už to máme trochu rozehraný a já jsem se rozhodl, že si postavím nový barák, bude to součástí týdenství vesnice, takže jsem to chtěl natočit, nebude to nějak pravidelný, budu hrát je hodně offscreen a to bude vždycky jenom, když se něco bude dít a když budu mít náladu točit. Tak první asi tu trochu tu rovinku uděláme na ty hradby. Přemýšlel jsem, že bych je udělal dřevěný, ale to asi ne. Play inventář, to jsem mohl čekat. Dobře, nasadím si svoji super helmu. Jinak máme už nějaký věci, ale já tam nebudu chodit, protože onak je tam toho hodně, tak se mi to laguje, i když nevím proč, protože počítač docela silný, ale prostě tam asi fakt nevím proč nezvládá. Třeba to pak nějak opravím, ale o, to je asi taky, jak je tam to fakt opravdu hodně, no. Tak fajn. Takže tady celý to se srovnám se zemí. Proč je to tolik? Já si to si udělám set home nový. Tak. Budem home. Home. Tak. A to se dáme del home. Home. A dáme set home starý. Tak. A uložíme si asi tu trávu někam. Samozřejmě trávu jako blok hlíny s trávou, ne trávu jako... A... půjdu se na zpátek. Home, nový. Trochu to tu sklidím. No, zase sklidím tu trávu, která je na zemi, ne kterou s ní dozaj zasadil. No, možná jsem si to mohl udělat čestku, co? Tak, nechci kytičku. Chci travičku. Tak, uděláme si tak tu dvojčestku, počítám. 54 nám zbyde, třeba. OK. Tak, trochu kytiček, to je jak koukám. Červených, barevných. A ne. Půjdeš do truhly. Já za chvilku si půjdu přenášet věci nějaký. Protože jich je docela hodně jako na tu stavbu. Hradby budou nejspíš z cobblestoneu. A asi se půjdu taky vyspat nebo vyspat, to už je jedno. Spíš ale vyspat. Tak. Když se vyspat, Kvine? Aha, taky možnost. Počkat, ono ještě není noc. Aha, tak můžeš jít. Zase. Já zatím si připravím věci, které budu potřebovat na stavbu. Jen doufám, že mi nenakazí zombíci vesníka. Čany? Sakra. Ale cobblestone. Tady. A, zase vedle. Fail. Já si asi zajdu do toho, do skladu, tam mám nějaký cobblestone, pak ještě ve veřejném skladu, ale tam se mi nějak nechce moc chodit teďka. Tak vidíte, jak se tady načítá, je tady docela toho hodně, tamhle jeden barák, pak ještě tam je na skladu, ale druhý barák, z druhé strany další barák, proto tak si taky chci postavit nový barák. Sakra, zapomínám, co jsem chtěl. Proto si stavím nový barák, protože se tady začíná být čím dál tím méně místa. Vidíte? Lagy. Trošku. Možná, že to je taky hodně těma čestkama, jak tady všude jsou, no ale... To ještě není plně dostavěný. Vůbec nevím, jestli to nebudu přestavovat někam jinam. Ano, sklo, to se bude taky hodit. A ten cobblestone, ten se bude hodit ještě víc. Tak. Home.
nový. Počkat, máme starý. Můžeš jít tato AFK, jestli teda chceš. A lehnu do postele. Cítím se napiju. Matonky. A musím najít. Jo, tady. Muž? Dobrý, můžeš jít. Má je hra. Home, nový. Možná nějak omezím ty homey a teďka jak tady stojím, tak bych mám trochu víc. A můžeme začít, takže cobblestone. A kudy? Povede. Hradba. Počítám, že to bude nějak stejný design, jako jsem začal dělat na těch hradbách. V tom. Jak se tomu říká. Ve vesnici prostě, to je jedno. Asi tu udělám 4 bloky. Takhle dlouhý. Tak. Tady dám tu rozdvojku. To bude jakoby podloubí. Aby to nějak trochu vypadalo. Načkat. To zase dělám toho moc. Dobrý, takže 2. Teďka se to začne prostodentovávat. Ještě bych si spočítal, jak to má být vysoký, co? No. Dobrý. To se vyřeší pak. Bude to rozhodně dlouhý, takhle z toho zastavění. A vůbec nevím, jestli to bude záživný. Počítám, že ne. Takže bych možná mohl udělat taky střih. A pokračovali bychom, až bych to postavil, ale zase to taky není stavba tak rychlá, že bych to ještě natáčel dneska. To by bylo třeba až, že bych to udělal nevím, zítra bych to dodělal. To zase záleží na tom, jak to dlouho to budu dělat. Jak dlouho to budu. Dneska musím ještě jít se psem, takže opravdu nevím, jestli to stíhám. A tu máme modu kostel, pár baráčků, ještě nějaký asi budu dostavovat. Tak to budu udělat nahoře, asi zase 2 bloky volný, že by. Tak. Tak. Padej cobblestone. Šupsl jsem. Nevím, jestli tam asi tady budu si dělat ještě svůj barák soukromý, nějaký větší. Chudší, to ne. Jen větší. Počítám nějak kolem. Tom toho. Větší barák ještě než mám teďka já. Což vy asi nevíte, jak je velký, když byl jsme pro ně prosurovený, jo. Ještě nějaký podzemní patra budou tam. Takže by opravdu neměl být malej. Tak jsem dlouho přemýšlel vlastně, co jak to budu dělat vlastně, aby vlastně mohl natáčet z toho Minecraftu. Ale kvůli těm lagům jsem fakt neviděl. A teď mi napadlo, že bych právě mohl tomu dělat takhle, že bych si postavil barák někde jinde. Protože mi se to fakt lagovalo jenom na tomto místě. Nikde jinde ne. To je divný, že mě se to tam nelaguje, ale. Možná bych mohl zkusit třeba Optifine, nebo já nevím. Jestli to tady bych to pomohlo, nevím. Tak. Už máme 2. 2 blouky. Tak právě se to za bonbon. Tady vepředu budou schody takový zajímavý. No, jestli zajímavý, to nevím. Tady mi chybí cobblestone. Tak, tady jenom jedno, tak přiděláme druhý. 2, 3, 4. Tady jsem ještě nepřidělal tohle. Dobrý.
ne. Já jsem tady to, ne, jsem mi rozbil portál u Endu, tak jsem se portoval z Nedru, a jak jsem se portnul, tak mi to vytvořilo nový portál. Nechtěl bych. Potom jsem to dělal znova, vytvořil jsem mi další nový portál, takže musím teď rozbít dva portály. No, užij si to. Jinak už mám přetočený jeden Black Ops a jeden Military Multiplayer, když ten Black Ops se mi opravdu se skvěle nevydařilo, takže počítám, že to přetočím ještě na jiný. Ale ještě přesně nevím, kdy to ani vyjde ten Black Ops. Ale taky jsme tady skvěle přetočili nějaký Left 4 Dead. Ale to tam budu dávat, taky nevím kdy. Já nevím toto. Přesně co tam budu dávat kdy, jenom vím přesně kdy dávám to MV. To dávám vždycky, jak víte, v úterý a v pátek. Takže v pátek už tam bylo, teďka si musím přetočit další díly. Protože už ty tři, který jsem tam měl, jsem už dotočil, přetočil, nebo natočil a dal na YouTube. Nebo zatočil. Ano. A dal jsem mi na YouTube, to je ten problém, protože už nemám předtočený další. Takže bych měl taky vzpomenout a taky nějaký udělat. Akorát, že já teďka mám hrozně práce. Samozřejmě v uvozovkách, protože nic nedělám, ale jo, samozřejmě. Samozřejmě mi došel skoro cobblestone. Dobrá, nebudem to dál řešit. Nebudem to řezat. Pak nahoře budou takový stupínky. Bude to stone slab, jako ten cobblestone slab a plus normální stone. Což vytváří podle mě docela pěknou kombinaci, už jsem to zkoušel. Tamtom. U tamtoho. U velkých radet, tím. Který vám někdy ukážu, i když se to bude asi lagovat, nevím. Jak vidíte, docela to hezky postupuje, na to, že mám malo cobblestone, že pak budeme muset jít asi do skladu. No, ještě tu nějaké je, ale malinko. No, nebo půjdem kopat, to je taky možnost. Kopáči, budeme mistr kopáči. No, ten si stromy pokácíme. Ale bolšivek se nám připojil. Ježiši, proč jsi ještě nezmínil to jméno. Já už vím, na co se zapomněl. Aha. Tak. Pozdrav komunistovi. Já tě jsem slušný. Ať si o něm lidi nemyslí, že to je jenom komunista, že to je i slušný komunista. Že dokáže být slušný. Bolševici jsou dobrý. Menševici jsou lepší. Zrovna jsme se o nich učili. Ano. Čau. Pane bože, proč neříkám, jak jsem říkal, nějak soudruzi. Maršál Malinovský. To bylo v tom TF-ko nebo nějak, tak nějaký parody na TF-ko. Když, on to byl asi v jakým filmu, co? Já bych mohl vlastně pozvat i do hovoru, co? Bolševika. Viděli byste ještě živýho bolševika. Chcete vidět živýho bolševika? Všichni tady křičí, jo, chceme ho vidět, jo, jo, jo. Najdeme bolševika. Bolševik, bolševik, bolševik. Tak není bolševik, je to bolševik? Bolševiku, ukaž se nám. Lololololo. Je, není tu. Bo ne, počkej, jak se jmenoval? Jana, ne? Jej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 
Ne, není tu. On není na Skypeu, to je Buzerant. Tak mu napiš. OK. Ah, blbá voda. To bude se nějak prolínat. No, aspoň to bude zajímavý. Nevím, jak to udělám, ale nějak to určitě udělám. Samozřejmě, že to pěkně udělám. No, tady všude voda. To je špatné, jak to udělám s tou vodou.
Tady, voda. Všude voda. A mi dochází už fakt ten cobblestone. Takže si asi půjdu pro další. Pro další cobblestone. Tak už mi totálně došel. Chceš jablíčko, slepý co? Slepý co, vem si jabko, dělej. Tak si ho sežer. Tak, půjdeme. Home, teďka... Aha. Home, starý. Teďka budu, čítám, že hodně velký lagy. Takže se uvidí, jak to půjde. Počítám, že FPSka budou klesat tak na 5 FPSek. Takže se uvidí. Já zatím neklesají, ale už to začíná 10, 15, 11, 2, 6, no. Takže... To jsou počty, to jsou jak cigánské počty, jo. Ano, akorát ty věci jsou pravdivé. Jinak, my nejsme rasisti, nebojte. Takže tahle bydlí Kevin, nevím, jestli tebe vidět, trošku sam ukazuje. Ale moc to vidět není. No, nebudem tam chodit, ještě 100 lag, ne ještě víc. Zajdeme do skladu, dáme si cobblestone. Proč tam jsme ten netherrack? Proč s netherrackem? Jinak, tak se na našem serveru dávají někam bloky. Ano, kam chceš. Tam si dej blok. A nikomu to neříkej. Tak už šel na Skype ten bolševická svině, nešla na Skype. No nic. Neuslyšte bolševika, i na vás zlej. Tak, počkat. Že by tady byl? Tady je cobblestone. Cobblestone není nikdy dost, když my ho máme dost. Protože přeci jenom branch mining ten trošku toho dá. Toho cobblestone. Teďka ještě kam dávám ty sazeničky semhle. Aha. Jo. Dobře. Tak ještě jeden stack můžu. Dobrý. A můžeme ho me nový. Není se noc? No to víte, že je noc, do prdele. Yeah. Ještě, že jsou v barácích. Vy, ne, oni nejsou v barácích. No dělejte, podejte do baráku. Dělejte. No, oni neumí do baráku. Tady vidíte idioty. Běž do toho baráku. No, vidíte, přijde sem jen dál, už to všechno jde. Padej taky, jalej. Hajzle jeden, smradlavej. No běž, jalej. Zavřete si. Tady bych vám možná mohl pokácet ty stromy, no, ale možná, že přednější ten barák, co? Proč není na tom ten silk touch, blbej? No, je tam silk touch? Je na tom silk touch. No, padá mi z toho listí, pane bože. Je to zbytečně špiní inventář. Ale, tak. Jak koukám, tak se nějak nespawnulo z té zombíci, že by se to se nějak posralo. Oni jeden čas se nespawnovali, pak se zase začali spawnovat a teďka žádný zase nevidím. Vidíš ty? Ale mobové se spawnují. Třeba zombíci nebo skeleto nebo takhle. Co? Prostě monstra. Monstra se taky spawnují, všechno nevím, se spawnují. Jako, ne, v přírodě, jako na těch spawnerech jo, ale... V přírodě. Tamhle... Creeper. Vidíš creeper? Jo. Dobré. Dobrá tedy. Kávě víc. Teddy bear. Jak dál? Poraďte mi jak dál. Co dál? Jak postupovat dál, uhni slepice. Co? Co si děláš ze mě, prdel, vypadni? Tak já už to mám hotový. A slyším tu někde mlaskat. Hej, velký slime. No, tak se spawnujou, no. Dej slime ball. Hej, bude písnička, slime ball. Uděláme písničku. Dej slime ball. Mám pět. Dej slime ball. Mám pět jich. Z jednoho. Neskoušet.
Z jednoho velkýho, takže dneska už mám 6, jsem potkal ještě jednoho malýho. V tom jo. V bažinách. Sypíš. Mě zajímalo, jak to tady udělám, aby se to zvýšilo o jedno. Protože pro mě něco trochu změnit, to je problém u mě. Rozhodně to bude s tím souvislý. Hele, oni tu pěstují brambory, nice, i když jich mám už dost, tohle mrkve, nice. Tak to je fakt minecraftácký. Oh, dobrý, došel mi cobblestone. Tady počítám, že bych to navedl přes, buď přes ty stone sleby, nebo přes to. Přes zase tam ty stejný jako vždycky. Oh, krafták sem. Šup sem. Tak. A tady už můžeme pokračovat velkýma. I když... já bych to tady mohl pak zvednout i tady. Tak nevím, jestli to takhle půjde. Jo, to půjde. Dobrý. Takže... tyhle sem. Šup sem do inventáře, tak nic. Dobrá, nebudem šetřit. Nebudu na vás šetřit, olovem, more. Ačka, tady vlastně to taky chybí, co? Oh, hard, to je špatný. To je špatný. Ale už to dobrý. Tak fajn, tady už to někde zatočíme. Když ještě přemýšlím, jak to udělám vůbec. Oh, počkat, to jsou 4, takže 1, 2, 3, tak tady 4. Bum. A už to díra jako vrata, kterou jsme vůbec nepotřebovali. Ale au. Možná bych měl taky stavět tohle z toho, co? Dobrý. Tak dále, stavíme. Takže end cesta už je hotová. A je taky nějaký východ z té end cesty. Udělal jsi taky nějaký východ. Co? Je neby. Si píš. Tam a ty tři portály. Šupsal jsem. Tady mi chybí. No, očkej, nechybí. No a nevím, jak to má vůbec být, tyhle. To je špatný. Tady to vůbec nemá být. Nebo má, já nevím. To se pak udělá, až tam s tím budu, úplně. A je 3, 2, 1. Co? Další. Holku, budu se dostat asi pro další cobblestone. Jsem teď stěžil tyhle ty. Možná se rozdělovalo video, nevím. Jsem stěžil ty portály. Počkat, tak. 1, 2. A 3 a 4 a 5 a 6. Jinak na ten server se nedostanete. Za prvý je tam whitelist. A za druhý... nelíbíte se mi. Nebo ne, řeknu to jinak. Prostě je to jenom pro někoho, koho znám a kdo dokáže platit 50 korun na 2 měsíce přibližně. Je to přibližný. Takže tady by to mělo se už zvyšovat. Počkat, kolik je mezi jedním rozdíl? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jestli by si počítal správně, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tady by měla vejít slepice! Dobře, kolik je to vysoký tady? 1, 2, 3, 4, 5. Tam je 3.
Na to bohužel nevyskočíme, takže si tu postavíme. Počkej, kolik jsem počítal? 1, 2, 3, 4, 5. Jo, vlastně on ten je o jedno vyšší. Dobrý. Tak takhle nějak to mohlo vypadat. Nevím ještě, jak to bude designově vypadat, ale... Co se dá dělat? Tady. Hej. Tady. O, vypadá to nějak divně. Pojď za mnou. Ještě není na Skypeu. Není na Skypeu, tak nic. Dobře. Vezmeme si chleba. Chleba. Tady bude takový trochu vchod k tomu z jedné strany, kdyby někdo potřeboval zrovna jídlo. Takže takhle. Jinak možná, že to je docela otravní také z toho sestavění, ale postavit se to musí. Tak, tady se to bude se zvyšovat o jedno. Tady. Ne, počkat. Ne, o jo. Tak. Takhle nějak by to mělo vypadat, ne? Co jsi si zase chvíli hrál? Tak jak to tu bude? Tady bych to asi zase zvýšil o jedno, nebo... Ne, tady pak udělám takhle. Takže... Takhle... Opla, to je špatné. Mně úplně dochází trpělivost a představivost a všechno, co můžu mít. Takže možná se neměl začínat s tím ozdobným, ale s tím zadním, což není moc ozdobný, jo. To mě vůbec nenapadlo. No, dobře. Tak. Šupsl jsem. Kolik tady je těch skoků? 1, 2, 3, 4, ale bloků ubyde jenom 2. Takže jenom o 2 byste měl zvýšit podle mě. Což mi taky asi vychází, co? Tady jenom o 1, přesně tak. Takže možná jsem fakt měl začít jen s tím, vyšlo by to míň mého myšlení. Přemýšlení. Nebo jak kdo chce. Tak. Teďka jsem to se zapomněl. Dobře. Tady tam přijde pak ty slaby. Jsem cobblestone. Já se hlavně pak to musím hodně osvětlit taky. V vesnici. Já! Bolševik těží kamenným krumpáčem nedrek. Ne, bolševik. Tady si vem nějakej. Co to tu grifuje? Jo, taky tady se vůbec negrifuje, no tak pozor na to. Samozřejmě nikdo negrifuje, ani bolševik negrifuje, jen to tak vypadá. Naskočíme do svého portálu. A jsem doma. Ty jsi přeci bez domova, ty nemáš domov. To si piš. To... Fajne, já nevím, ale asi už nemám ten. No jo, já ho nemám. No, jakože nemám cobblestone, ne, jakože nemám něco jiného, jenom ten cobblestone, jo, pozor na to zase. Já teda teďka trošku půjdu poupravit to zesněci, což mi tady štve je ten z ty velký stromy. Kterým se nedá říkat jinak než dementní stromy. Protože... Velký stromy, kterým se nedá říkat jinak než velký stromy. Já nevím, jak se jim dá různě říkat.
jsem slepice. Ježiši, to toho listí zase našustilo. To toho sněhu zase najebálo. Tak. Vidíte, už docela fakt postupuje ta stavba. Teďka myslím, že to budu stavit na tu stranu. Hele, creeper. Creeper. Creeper lepot sem. Šubzo sem. A nějak si nepřežil náš plamený útok. Ano ne, že jste nepřežil. Takže. Dajíme se. Něco tady schováme do truhly, aby jsme měli víc místa na náš cobblestone. Tak, nepotřebuju, nechcu, počkej, to co chci. Nechcu. Home, starý. Jsem tak starý. Ne, ty jako starý, že jdu tady pod vlastní zapisky. Šašula, bolševik, jo, pozor na něj, až takovýhle šašulu vidíte, držte se ho dál, nebo vám skloudujem majetek, nebo já nevím, co dělají komunisti. Prostě ho znárodní, prostě to bude vše, družstva to bude. On tam má soukromý družstvo, jo, ale nikdo tam k němu nechce. Jo, po těch domácích koblích zích je taková žízeň. Ale jsou dobrý. Nechtěl bych. Myslíš, jako, že já jako nepoznám dobrý koblihy? Ne, jsou fakt dobrý koblihy. Dobrý koblihy. Takže oni byli ještě teplý. Jakou nemáte farmu? Farmu na koně. Proč všichni mají ty dvojsmysly? Řekněte mi, proč? Kobliha, která kobliho. Se jí, ne, která se sere, vole. Takže... No musí být dobrý kobli, máte určitě. Nemáme koně. My máme v troubu, ve který se pečou ty kobli. Ve který se pečou koně. Dobrý. Zase se něco děje, dobrý. Dobrá kočka na smetaně. Kočky. Vodňanskou kočku, když mám žaludku. Počkej, to mi tady nějak nesedí tohle, to pryč s tím. A já si si koníčku posedlám. A já zase tam. Si postavím barák. No, pak budu rozdávat hlínu s trávou. Protože každý nemá silk touch, aby mohl mít hlínu s trávou. A já mám tolik, že ji prostě nevím. Tak, uvidíme, co se dá dělat. Jinak, to taky může trochu připomínat, jakoby ten styl toho hraní může trochu připomínat, možná Minui. Nebo jak se to jmenuje, jo Minui, dobrý. No tak taky, napadlo mi to taky díky Minui, to je jasný. Že něco takového by se mohli udělat, protože přeci jenom je lepší mít soukromý server, kde vlastně si můžete stavět jak velký chcete, kde chcete. Nikde vám nerozkazuje, že tamhle si to postavíte, že nemáte dělat tohle, že máte, já nevím, že zítra si bude měnit mapa. Takže tady můžeme fakt mít ty velký projekty a jako prostě něco se tady stavět a nemusíme se bát, že prostě zítra to tu nebude, i když, no. Pamatuješ krajíc na end, co? Já jsem uložoval end a najednou zmizel na nám ender trapka, kterou vám taky budu ukazovat. Akorát, že ona zmizela, já jsem zkoušel ji načíst pomocí jakoby toho saveu, ale tam prostě nebyla. Když tak mi do komentářů napište, jestli jde teda nějak savenout svět, aby tam zůstaly ty věci, nebo jestli nějak prostě ten end vždycky nějak domy vygenerovaný, i když dáte novej save. Ten starý save. Ano, starý save, ne novej save. Co to melu? Dobře. Tak, došel nám další stack. Teďka jsem se nabalil cobblestonem, že mám až po zuby. Ne, po zuby ozbrojené jednotky. Počkat, ještě tak...
sem. Semhle, tamhle. Šup sem, tamhle. No čo, libo Vánoce. Si pak vemu nějaký ten skin Santa Clause a očině Václava Klause. A budu vám krás propisky. Krade pera, copyright. Hej, krade pera, hej. Tak, už se blížíme, že to z obou stran budem uzavírat. A na tuhle stranu, někde tamhle si pak postavíme baráček. Samozřejmě v uvozovkách baráček, protože to bude mega velký barák. Úplně epický, úplně největší, že mi ho bude i Minecraft fakt závidět. Joke! Bude malej, nějaké celá bude velký. Ale jak bude velký, to ještě nevím. Ale opravdu Minecraft fakt ho závidět nebude, protože já závidím jemu. Jeho baráky. A i jeho fanoušky. A nehejkutuju ho, to se nebojte. Protože každý, kdo závidí, není hejter. I když většina, jo. I když, tak když se dá říct, většina vadezáků jsou grieferi. Kevin, jsi griefer? No, tak právě se potvrdilo, co to jsem nečekal. No dobře, musím se zeptat někoho jinýho. Určitě kašel grífovat a musel se odhlásit, protože mu to už nešlo. Je to grífer. No nic, já jdu. Musím jít. Když myslíš, tak fajn. Tak si rozluzíš, diváky. Tak zatím. Tak právě se maloučí Kevin 45. A... takže čau. Právě se ukončil hor. A můžeme pokračovat se stavění. Tady právě vidíte, jsme zatočili, co to vyšlo perfektně. Takhle si do kraje. Což se mi líbí. Ale zase noc. Což je nepříjemné právě vesčany. Ale toto video se blíží ke konci. Já to teda tu hradbu celou dodělám, nebudu celou točit, protože to myslím, že je docela nudný. A příštím díle možná, že bychom dělali něco záživnějšího. Takže já se vám loučím a buenos dias, amigos.